Já jsem to zmáčknu, to nevím. Je tam všechno. To ne, no. Chci sledovat toho rozhodně. Ještě za ně, a teď to odpálí. To je jedno. Dostávají až na hranici postupu 355 a jsme v tuto chvíli v cílové rovince 306. Závodníci, kteří teď tedy projeli, a my si počkáme ještě na oficiální výsledky. Téhleté 304 a Marek Letev 378, a tady bude velmi důležitý start, protože start odečí Jánský Ivar CS, autor tým, postupuje dál stejně jako Filip Samec. Tak tohle to jsou dva závodníci, kteří to zvládli a postupují mezi osmičku nejlepší. Na třetím místě Marek Letev a Ondra Šilhavý v téhleté rozjížce až na čtvrté pozici. Štěpán Krul, ale také Ondra Novotný bude chtít bojovat, to je jeden z těch nejmladších závodníků. Ondra Novotný se dostal na třetí pozici, uvidíme, jestli udrží třetí místo. Postup ale pro Štěpána Krulu a také Štěpána Rosypala. To jsou dva závodníci, kteří jdou mezi osm nejlepších závodníků. Ondra Novotný nakonec udržel velmi cenné třetí místo. Matěj Kunčík se 312, výborně vystartoval Pavel Jindřich. Jan Šindelář a Pavel Jindřich ale jdou dál a doplní tu semifinálovou osmičku kategorie žáků. Na třetím místě Václav Veverka, jako čtvrtý Tomáš Doležal. Erik Řezník dál povel a teď už 612 jede za tím Adéla Kyselová. Tak uvidíme, jakým způsobem to bude vypadat cíl v každém případě. Adéla Kyselová už v pohodě došlapuje. Teď to bude ale souboj 613 nebo 618. Nakonec 613 a Simona Spěšná to stihla a postupuje dál. Se 609 z Dukly Praha měla nejrychlejší vstup do tohoto závodu. Teď je to stvrzeno, tedy 616, Adastra Sokol Veltěž a Aneta Novotná, Karolina Bedrníková za Duklu Praha také postupuje do semifinálových jíst. Této rozjížce na třetím místě Adéla Pernická a Sofie, respektive Niky Joannidou. První metry také pro tyto závodnice s nejrychlejším startem Kateřiny Hladíkové. Je hodně těsný, v každém případě Kateřina Hladíková postupuje a postupuje také Lucie Dostálová. Startovní čísla 611 a 603. Nejen připravit, ale teď se také jede. Zastavujeme závod v tuto chvíli a budeme 624. Teď už se po druhé všechno povedlo, viděli jsme tam se 604 Nelovitou. Mnohem větší souboj nejen o druhé, ale také o třetí a o čtvrté místo. 624, tak tady zatím máme Denisu Bravencovou, která neměla moc rychlý čas kvalifikaci, teď ale drží druhé místo, je to závodnice se 624. Vidíme tam ale také v tuto chvíli se 614, nakonec postupující Hanu Šindelářovou. Hana Šindelářová postupuje společně s Nelou Viktorovou. Zeleném dresu. A tady je to jasné. Zdrcující náskok, tady se to ale zkušeně pohlídá jak Jakub Kučera, tak také s 252 Jan Zatloukal. Jakub Kučera do finále dvě mezi kadety, tak jak se to teď rozdají pánové právě této roce. Bude myslet především na sebe, v každém případě ve hře také jeho týmový kolega, nakonec ale s 243 Robert Trojan jde dál. Tomáš Ježek and Robert Trojan is going to the semifinal run. S 247, nejrychlejší start. Teď bude muset hodně zabrat, protože německý a český závodník jdou pro postup, konkrétně z českých Oskar Marek a Johan Bunšuch. Bike 2000 a teď jsme viděli, bohužel to Vítu Suchánkovi tentokrát stačit nebude, to je ten na třetí v řadě. Bruno Stoček a Jan Šindelář postupující do semifinále kategorie kadetů z posledního čtvrtého čtvrtfinále této kategorie. A Jan Štych, cyklosportpitstop.cz, i on se teď dostává do cíle.
706 a 719 závodnice, které měly nejrychlejší sice zle dotírá také za MS Bike Academy Racing Adéla Holubová, nakonec to ale nestihne. Dráhanský sporty 710 a 711, teď jsou jako čtvrtá nejen dvě závodnice, ale také konkrétní časy. Na ty se teď můžeme podívat. Zuzana Šafářová. 708 se to hlídá společně s ní Natálie Klímová. Dvě postupující, které bude dělit jedna vteřina z Německa. Jsem na 25 prvním kole, teď to ale vypadá, Zuzana Kadlecová bude postupovat, kdo společně s ní, 712 a Monika Sajdlová. Kateřina Štefanová bohužel ne, nestihla to v tomhle. Ondřej Zelený teď ukazuje svoji sílu. Ondra Zelený je bez větších diskuzí prvním finalistou a nakonec to stihl také Vladislav Karásek. Ondřej Zelený a Vladislav Karásek. Jiří Chyba umí starty, je to, ví to také Jirka Chyba, který postupuje společně s ním, nakonec 501 Marcel Marek, jde dál. V semifinálových jízdách jsme i teď kategorie žáků, Matěj Strácký, Matyáš Fiala, Václav Dostála, je na druhém místě, Matyáš Fiala už bez jakýchkoliv diskuzí, teď už jde do finále a společně s ním také Matěj Stránský. Po pohledu druhý zleva se startovním číslem Jana Šindelář, tak Štěpán Krupa si jede pro postup a společně s ním s 328. Jana Šindelář, Štěpán Krupa, Novotná, Karolina Bedrníková, Simona Spěšná, hodně vyrovnané výkony už v Aneta Novotná. Adéla Kyselová udrží první místo. Karolina Bedrníková bude nakonec druhá a v tuto chvíli dojíždí také Aneta Novotná. Za Ivarský. Ela Viktorová, Lejko Klub Prachatice a Kateřina Hladíková, reprezentující Ivar CS Outdoor Team. Ela Viktorová 1,55,70, Kateřina Hladíková 1,58,80. Na třetím místě Lucie Dostálová, která ale už nepostupuje s 243. Jan Zatloukal tam ale také bojuje za cyklotým Kolárna, teď je na třetí pozici. 237 a 211, to je ale dvojice postupující. Česká spořitelna, nic to ale nemění na tom, že do finále pravděpodobně už to tak zůstane, půjde z první pozice Oskar Marek, ze druhého místa Jan Šindelář. Opakujeme start. Třetí místo, trošku mimo hru je závodnice z Ivaru, ale teď už tedy 711, tady bude zajímavé sledovat také výsledné časy 711 a 714, Tereza Obořilová a Zuzana Šafářová, Dráhanský sport tým a cyklostický klub Polička. Obě dvě závodnice z Adastry, tady Zuzana Kadlecová a Natália Klímová, Monika Sajdlová a Nikol Soustrušníková, to jsou ale dvě závodnice doplňující předcházející dvojici ve finále kategorie. První finále a teď Ondřej Zelený, který jede poslední pravotočové zatáčce. Jiří Chyba na druhém místě, Ondra Zelený na třetí pozice. Teď poslední metry, Vladislav Karásek se stává vítězem na druhém místě, Jiří Chyba, Ondřej Zelený. Další finále, 355, tak takhle bude vypadat také velké finále v kategorii žáků. To znamená Matyáš Fiala na prvním místě, Čes cyklotým Tábor na druhé pozici, Štěpán Krula, MS Bike Academy Racing a ještě velký souboj o třetí místo, které nakonec připadne 327 a Matěji Stráckému. Zaduklo teď hodně
silně zatáhla věci a takhle to bude vypadat i v cíli dnešního závodu s 612 Adéla Kyselová první, Karolina Bedrinková na druhém a Nela Viktorová na třetí. I VAR CS Autor tým. Tak to vypadá mezi závody. Vidíme tady také českou sportstilnu a Oskar Marek. Jakub Kučera teď bude muset hodně zatáhnout, tak aby udržel své první místo. Jakub Kučera nakonec první. 211 Tomáš Žižek na druhém místě a cyklostický klub Polička. Třetí i čtvrtou závodnicí a první místo. Velká radost tedy za Obořilová, drácký sport tým na druhé pozici. Zuzana Šafářová, cyklostický klub Polička a Nikol Soustružníková. Se 106 teď do toho vlítlo skutečně. Na druhý v pořadí Dan Bittner a Filip Stehno, semifinalisté další části. Vidíme tady Matěj Bedrník a Miloslav Krída, tedy další postupující do semifinále juniorské kategorie. Tady to bylo naprosto s přehledem a naprosto v pohodě. 112. Rychlost z velké rychlosti až na nulu a to znamená, že 133 a 111 nakonec jdou dál Bike 2000. Němečtí závodců, jak na druhém, tak také na třetím místě a to dokonce jeden ze závodníků teď musí běžet po svých se 132. Moritz Deme a to znamená, že Jakub Homola je ten závodník, který nakonec také projde do semifinále. Závodník, který byl celou dobu na čtvrtém místě, pokud se podíváme na v červeném Zakutnou horu. Jakub Kavalír může podržet a pohlídat svoji situaci. Jakub Kavalír je v cíli, postupuje do semifinále a společně s ním se 43 také Marek Jemánek. Ještě jednou. Po druhé už je všechno v pořádku. Do semifinále kategorie muži elite. Startovní čísla 11 a startovní čísla 36 postupují dál. Lukáš Kobez jde na první místo, to se dalo oči mezi Radimem Matějkou a dalším závodníkem, který se teď dostává na druhé místo. Tak jak to bude vypadat v tuhle tu chvíli? Lukáš Kobez jde na druhé místo a nakonec 22. Ivan Filatov se dostává na druhé postupové místo. Radimu Tomáš Fláma a Dominik Průdek. Superior Valbeš a Dominik Průdek, Moravec tým, postupují do semifinále. Teď už je všechno v pořádku, ale vidíme dvě první finalistky, Jana Tesařová a Sofie Ioannidou z prvního a druhého místa. Na poprvé předtoká Kučerová BRV tým hlídá druhé postupové finálové místo na třetím místě. Další dvě závodnice, Barbora Prudková může slavit postup do finále stejně jako Magdalena Sedlecká, která teď... Starušková postupuje a postupuje také za Bike 2000 Petra Kozelská na třetím místě. Daniel Bittner a Matěj Bedrník si zajistili postup do velkého finále kategorie juniorů a Německo na pravé straně. Němečtí závodníci postupují. Congratulations and Emanuele Lies. Tak
pozici v tomto semifinále, pohodlně, ale na druhém a postupové. Z 22, respektive 24, Lukáš Čemčuk hlídá postup, Kučerová BRV tým, Tereza Baníčková 801 a Jebar CS, autor týma Sofie Johanedu 804, Bajdva. Matíke z juniorské kategorie v tuto chvíli už může slavit. Emanuela Ries za druhé. Tuto chvíli vše na první pokus a viděli technické problémy pády. Právě Báry Prudkové a se 404 se Magdalena. Tady Dominik Prudek. Jakub Kavalír na pravé straně, na levé straně naopak Lukáš Šimčuk. To je Jakub Kavalír udržel. Luděk Šeler na druhém místě. A třetí pozice pro...